Takže zdravíčku lidi, vítám vás u takového bonusového let's play, jak vidíte, no už ne, díky, jak vidíte u hry Braid, což je perfektní indie, by se dalo říct, hra, chtěl jsem říct minihra, ale ne, není to minihra, je to prostě úžasná hra. Je to plošinovka, jak můžete vidět, 2D plošinovka v nádherné ručně kreslené grafice. A v čem spočívá, to si řekneme pak později během hraní. Je to takový bonusový let's play, který bude maximálně na 10 partů, maximálně opravdu. Obráváte tady toho panáčka, který vlastně, to je jediná postava, které se dostanete vlastně za celou hru k ovládání. Pak jenom má šípkama, vypadá to jednoduše, klasická hopsačka, taky jsem si takhle říkal, mám to pěkně v češtině, dlouho jsem scháněl češtinu. Ale protože ten příběh je tam fakt úplně peckovej a taková třešnička na dortu, ta hra sama o sobě je prostě úplně umělecké dílo. Tak, začneme, jak vidíte, ještě se můžu vrátit vlastně. Máme tady raz, dva, tři, čtyři, pět pokojů, plus vede tady schodiště nahoru, kde je tedy pokoj šestý, taková půda, ale tam zatím nemáme schodiště. Možná jste si všimli, že začínáme světem 2. Není to nějaký bug nebo tak, je to schválně samozřejmě. Ještě ta hudba do toho, ty krásy. Prostě je to úplně úžasná hra. Na odreagování, relax, taková prostě míru milovná hra. Někteří z vás, i když si myslím, že asi ne, schválně mi napište do komentářů, kdo si pamatuje, že jsem tuhle hru už let's playoval. Bylo to, když jsem měl asi 20 odběratelů. O to ne, nevím přesně. Pak jsem to smazal a to nebudu teďka řešit. Každopádně vždycky tady v těch oblacích, to je vlastně takový vstup do té jednotlivé části, do těch pokojů, a máme tady takhle ten příběh. Já vám to vždycky nechám vteřinku, jestli to můžete freeznout, fakt ten příběh stojí za to, jo. Já už ho znám naspamět, takže teďka nebudu číst, ale fakt je to luxusní, jo, protože ten konec, když nebudete sledovat příběh, vám pak může přijít zmatený, nepochopíte ho, a to je škoda. Tak, vidíte, že tady máme čtyři další podmístnosti, kde jsou už jednotlivé levely a nahoře máme vždycky počet puzzlíků, který musíme najít, nebo kolik jich tam je. Samozřejmě do dalších místností se dostaneme právě díky těm puzzlům. Tři jednoduché dílky, naučíme se základní vlastně, v čem ta hra spočívá. Tady vlevo nahoře vidíte počet dílků v této misi nebo v tomto kole. A kolik jich máme objevený, takže zatím žádný, jo. Tady prostě se člověk naučí základní pohyb, jo. Prostě skok, využívat tady ty bambusový, či co to je, stěny, skákání. Jo. Tady máme první puzzlík, fakt to je jednoduchý, jo. Taky jsem si říkal, že to je za chujovinu, když je tady takovéhle blbosti. Ale, tak tohle je nepřítel, taková brambora, či co to je, bramborák. A samozřejmě zabijete tím, že na něho skočíte. To jsem nemyslel. To jsem taky nemyslel. Docela fail v tutoriálové místnosti. Tak. Samozřejmě, pokud na něho skočíte, tak vás to vyhodí do vyšší vzdálenosti nebo výšky, než kdybyste vyskočili sami. Takže já skáču takhle. A díky němu jsem právě skočil na ten puzzlík. To znamená výš. Tady jsou dva. To není náhodou. Samozřejmě, pro ty chytřejší už je to jasné. Musíme skočit na oba dva a vyboostuje vás to ještě víc. Takže opravdu kratička, jednoduchá mise, prostě ta hra je úplně úžasná. Prostě úplně, hlavně ta originalita, jo. Ta originalita, ta je prostě. Tak, tady je další věc, se kterou se budete potkávat celou hru, a to jsou zavřené dveře, které samozřejmě odemčete klíčkem. Takže si musíte takhle vždycky najít klíč, bác, ten klíč samozřejmě už potom nejde vzít. V jistých situacích jde, ale k tomu se dostaneme. První puzzlík, ještě tři. Vlastně ta hudba, jo. Vlastně to je tak míru milo... Ne! Já nevím, jestli už ho teďka můžu zabít. No je to v podstatě jedno, takže ho zatím zabijem. Tak, tady už můžeme poskládat puzzle.
Ale vidíte nahoře puzzle, který je v současné době pro nás nedostupný, včetně tohoto. Ovšem, k těm se dostaneme později, protože můžete se vlastně do těch místností vrátit. Lof. Každý ten pokoj má vlastně... myslím, že každý pokoj má tuhle stejnou místnost, kde vlastně musíte vyvraždit všechny ty bramboráky. Tím se vám odevřou vlastně ty vrata a tam je ten puzzle. Tohle je naprosto lehký, ale každá ta místnost... pardon. Každý ten pokoj funguje naprosto na jiným principu. Tady z začátku prostě... A už jsem to posral. Aha. Jasně, no, jsem to posral. Nevadí. Tam jich nedoskočil, jo. Tohle musím nechat naživu. Je to logická hra, jo. Musím se přiznat, že ten poslední, a možná i předposlední pokoj, že jsem občas koukal, když jsem to hrál poprvé na walkthrough, na netu. Fakt jsem na to nepřišel. On člověk, ale je to celý o tom, že člověk se musí odprostit od toho, prostě musí přemýšlet úplně za hranici, jo, jak jinak nepřemýšlí, zvlášť v těch pozdějších místnostech, a což je někdy docela složitý. Skok do neznáma, myslím, že poslední pokoj, místnost, no to je to stejný, tak to jsem nemyslel. Tak tady je taky opět jednoduchá úloha celkem, musíme převést bramboráka bezpečně sem. A tady si díky němu vlastně získáme ten puzzlík, takže taky celkem jednoduchý. Pak doporučuji tuhle hru zahrát. Pokud se ještě nehráli, tak určitě na tohle nekoukejte a běžte si už zahrát, jo, protože fakt to je úplně o něčem jiným pak. Těsně. Pác. Taky celkem jednoduchý puzzlík, tady už nevím, jak to bylo. Jo, a asi jsem měl zmínit, nejdůležitější vychytávka v této hře, vracení času. Držíte shift a vracíte se v času. V pozdějších pokojích to budete používat stylem, že prostě z toho bude vás bolet hlava. Tak je to pak zamotaný už. Takže prostě v této hře nemůžete umřít díky vracení v čase. Prostě originalita for the win. Ale říkám, ten příběh, třešnička na dortu, fakt. Špička, jo, musím fakt zatleskat autorovi. Nevím, kdo to přesně udělal, tuhle hru. Myslím, že to je, že to není žádná skupina nebo nějaký vývojářská to. Že to udělá, myslím, člověk jeden. Všechno. Tak. Okej. Takže tenhle, tuhle místnost máme v podstatě splněnou. Vidíte, že se nám odevřel, jakmile se dostaneme vždycky na konci těch všech místností, je ten hrad, jak jste viděli. A jakmile se k němu dostaneme, jak se nám odevře další svět. Není to pokoj, ale svět. Z toho pojmenoval blbě. Tak, ovšem, pamatujete si, že nám tam zbyly nějaké puzzlíky. Takže na ty si dostaneme právě tak, že složíme toto. Ježišmarja, nesnaším puzzle. Tak, jo. Takže tohle je takhle v rožku. Šup. To bude tady, ale ty puzzle jsou úplně lehké, když to má 4x3, 12 kousků. Ještě nemám ten rohový. Nemám? Ne, nemám. Tak. Co dál? Drýbác. Tak. Dobrý. Vidíte, že se nám teďka udělal... Musím se přiznat, že na tohle jsem nepřišel, jo. Vidíte, že nám ještě zbývají dva dílky. My se pro ně vrátíme. To jsou tady. A teď právě díky tomu puzzlíku se na ně dostaneme, jo, vidíte jak? Nepřišel jsem na tohle, tohle jsem v podstatě taky našel na netu. Lak. Jo, prostě tohle mě vůbec nenapadlo, fakt ono jde o to, že prostě člověk má nějak zaběhnutý mechanismy v hlavě, jak přemýšlí, jo, takový ten stereotyp, jak prostě každý den myslí, na co myslí a tak dále. A prostě pak ho tohle totálně zaskočí, jo. Tak, tady máme jakou podložku, toto. A to, což by vás asi nenapadlo, nebo možná jo, a respekt za to. Že na to se doma je, dá napojit. A on na to vejde. Tím pádem si ho vlastně dostanete dál. Vidíme. Myslím si, že jo. Jasný.
A počkej. Já si prvně vezmu ten dolní, což znamená, že musím udělat jednu věc. A teď to sundat úplně pryč. Šup. Mně spadne na hlavu. Tak, jo, prostě... Jak se to jmenuje? Tady to je přemýšlení mimo svý hranice. Nějak thinking out of the box, tak nějak? Počkej, já si to musím nastavit. Já to jde taky otočit. Šup, a počkej, jak já to potřebuji, ale že? Já to potřebuji úplně propojit. Ne, nepotřebuji. Aha, chápu. Tak tohle by mělo stačit tím pádem. To potřebuji akorát přeskočit. Takhle, o, to přeskočím snad. Aha! Ten bramborák chcípl, on tam nemá ten respawner, aha. Jasný, no. No. Demence. Jo, ale vrácení v čase, takže... No problém. Tak, tenhle pokoj, nebo respektive tenhle svět, máme za sebou. Ne, to už vlastně nemusím. Jak se odsaď vyjde? Opustit aktuální svět. Výborně. Přejít na oblaka a vypadnem odsaď. Kapitolu 2 máme za sebou. Taky zajímavý, jo? Prostě začínáš kapitolu 2. A máme to složené. Bác. Ono vlastně složení celého toho obrázku není úplně nutný. Můžete normálně pokračovat v místnostech, jo? Až myslím do páté místnosti nebo do pátého světu. Ale ta poslední místnost, respektive ten svět, se odebře, jakmile poskládáte veškerý obrázky. No, takže není to jen tak. Tak, máme tady třetí kapitolu Čas a tajemství. Opět vám to jen takhle projdu. Fakt, myslím si, že to stojí to si to pročíst. Je to, ej, by se dalo říct takový dojemný ten příběh pak ke konci. On se dá pochopit několika způsoby. Tak. Jsme v druhém, respektive třetím světě. A jak vidíte, něco nového tady bude. A je to zeleně světelkující objekty. Vidíte, že ten klíč světelkuje a ty dveře světelkují. To znamená, já vám to řeknu hned, že na tyhle věci, na tyhle objekty, které nesvětelkují zeleně, se nevztahuje vracení v čase. Jo. To znamená, bác. A kdyby to nesvětelkovalo, tak se v prdeli, jo, protože odsaď se nevyškrávu. Jenže, bác, a on se se mnou teďka vrátí v čase. Je to pouze teprve třetí svět, neboli druhý, a už prostě takovýhle zákeřnosti by se dalo říct. Stejně tady, jo, máme tady puzzlík. Jenže tady se nám zavírá jaký vrata. Takže co uděláme celkem jednoduše, myslím, že si to ještě pamatuju. Nepamatuju si teda absolutně celou hru, ty poslední místnosti budu tápat. Ale nechtěl bych to úplně blind let's play, spíš takovej tutoriál, aby se o té hře taky vědělo. Tak počkej, co teď? Schválně se vrátím v čase, uvidíme, co to udělám. Aha, chápu. No, vyřešil jsem to, jasný. Jo, prostě protože jsem stál před těma dveřma, tak jsem se tam v čase vrátil. Samozřejmě klíček světelkoval zeleně, vrátil se se mnou taky. Jednoduchý, tohle je ještě celkem cajk. Je ta hudba. Jak tady pěkně prší, prostě to se mi úplně líbí. Ježišmar. Tak, co tady máme? V tomhle složení tam nedoskáčeme, jo, prostě to je moc daleko. Jenže vidíte, že jeden ten mrák, ten spodní, padá z těch spawnerů, kteří světelkují. Takže jednodušší, nejjednodušší, co můžeme udělat, to trošku posunout. A bác. Jednoduché. Ještě tady máme dva, teda jeden. Tady je takový složitější napoštilování. Musíme, aby byli tak zhruba... Tak, to je moc. Ale jo, on vlastně jde rychlejiš, nejspíš. Jo, tedy já si počkám pěkně na ten zelený. Šup. Prostě já jsem to hrál furt do kolečka, když jsem to měl poprvý. A pak mě to bavilo. Tak, co máme tu? Klíček, tady se nedostaneme. Logicky, na první pohled budeme potřebovat toho bramboráka. Tady máme právě... Vždycky ten svět je charakteristický pro nějakou tu novinku, jo. Tady jsou tu ty světelkující objekty. A oni se tak postupně nabalujou furt nový a nový a prostě člověk pak ke koncu vůbec neví, co dělá. Počkej, tam vypadl jenom jeden? Další už nevypadne?
Tak moment, tak já to posunu sem a vrátím se v čase. A on by měl přijet, jasný, jo, ale nám to pěkně vyzvedne klíček. Takže taky celkem jednoduché by se dalo říct. A ke konci už prostě člověk neví, která pije a prostě dělá to pokusem, omylem a prostě...